Takže čulí mě moc dalšího videa, tentokrát pozor, bude dostat. Jo, nedá se, nevydal jsem moc na děle večer video, je to dlouho, super. Tak tady máte video, mám Dynamika a i Penny. Tak jo, potom si zahrát. Pozadí muzika. Já bych zkusil za Dynamika, protože jsem si hrál, víte, že mám tady kopie, ale chci ukázat. Budu si myslím, že musím přidávat postupně, takže nevím, jsou tam nějaký, co tam mají Rammsteiny, by něco. Myslím, mají Break Free od Queenu. A Julia. Tak, teď zničíme pár průle. Hejme to na taru, protože je špatná, že je štěpána. Pro ty, co by neviděli, tak tady toto je Failures od Country Boy. Se jmenuje skupina. Do prdele. Že jsem expert, jsem. Takže to nějak vypadá. Je zadu, je předusování, můžete podívat, že vylepšení 150 na něho. Teď vám to řeknu. Já to bych si za ten chtěl zahrát. To vidíte. Tady ale má každé, to je super, to není nic zásného. Teď to. Tadadada, ach cipni. No, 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 to musí být dělat všechno. Škoda. Držka na míku, to vydržíš. No, nezabiju se, buď tam. Ano, nekale, ano. Já říkám, nesmíš si jisté straně od Black Blue Jacket. Tejto. Teď bych mi skurčil, že nic znáte, to není žádná. Vůbec si tady písničku neslyšel, že se vážně jak zrtí, to vám řeknu. Dneska bych to mít čustu, no. Já se bych měl jako špatnou postavičku teda. Nikdo, ne. Nechám si Penny. Dobře, že mě slyšíte dobře, a jako teďka nevím. To je vyskulina. To je, kdyby něco posazíte, ještě nečetli na svý balíčky s penězma. To já si víte, ale... Jako já chci být takové, tak se... A pokud na to videjko, dá to nevím. To není to padne. Dejme tomu. Pět lajků. Tak na většinu takovou sérii, kde ve Forze
vždycky for zahozen jsem se koupíme třeba v dílu ze dvě auta, nebo nějaký moje. A vytuníme úplně na max, co to jde za nejvíc prostě. A nebo se za to vždycky dám prostě rozpočet, taky možnost. Vypni, no. Takové jako penny verzi. Matiky já nemám. Se bojím proti šizofrenka. No, vypni si. Jsou bugy. Showdown. Ale ty můžu zabít, pozor. To jsem taky není špatný. Jasně. Oh, wow, wow, wow. Chujovina. A těšte se, budu kontakovat. Nebudeme, já si myslím, že to není grafu. Napište mi do komentářů, že by ten obchod Minecraftu dostavil z velmistrem, ale já nevím, kdy to dostavíme, zdají tu sobotu, možná budeme dožít u velmistra a já nevím, jestli bych, jestli to stihneme. Tak ještě ke mně. Breakfast. To všechny milovní kvínu. A Freddy Mercuryho. Já bych měla hýstat. Je ticha. Ne, to je důležitě určitě nějaký zmoc. To už nebylo tak moc, takže jdeme hrát, tak už to jdeme na někdo jsme prohráli. Ať se tam myslel, co bude malýho. Půl nás to škole zlo písma, tak tady už musím spát, to bude písma ochláte. Tak mě rozhodná lámy. A jako u mě si to už nebyl, byla to legenda Freddy Mercury. Jako, zatím se nám daří teďka. Já nemůžu vypadně, mám dneska kde lepší bůh.
Ne, prima zrovna. Sipni. Další nějaká? Ježi, ne. Teď to znáte určitě, teď to toho ne. Aha, to jsem se. Ne, to jsem tak. To je jedno. Tam se. Nevím, už nemě zpívat. Problém sdílíme. Aha. Zároveňme se dobrá dobře. Chtěli se to řekla pohodička. Skoro do větě z divotu. Já bych tady mám, ale... To je zadmělo. Mě vyskřípnulo. Další mě vyskřípnulo, už ne. Můžu mě zabít, prosím. Já to dohraju. Jsme na výsledku, když jsme byli mezi sebou, ale on je to. Máme se. Jaký cípný, jako nějaká zvílená blbka. No. Chce. A tady čekte, jo, primo. Stále bych byl potřebu. No bo. Tak co, teď se nebáš. Teď tak jenom vypadnou, tak co. A někdy se bude dobrýho. Nebo to jenom vypadlo. Popade! Pár se kvůli mě zajímá, to ještě může být dobrý. Ty kolej, stay the week, trošku delší, protože jsem teďka hodně dlouho nevydal. Tak kruz výstupky. Jo a lidi, pokud byste chtěli, tak jsem tvořil klub. Jmenuje se Fani 77, jsme tady s velmistrem. Jsme na HCV Kulice Rida, pouze vidět jeho profilovku, tak se jich máte. Tak. A je to tam 400 pohárku, budu to zvyšovat, takže pouze nepřihlaste se. Sometimes you just feel tired. Feel weak. When you feel weak, you feel like you're just giving up. You gotta search within you. Find that inner strength. Just pull that shit out of you. So like Holland, I'm spilling these rats. Long as you feel them till the day that I drop, you'll never say that I'm not killing them. When I am not, then I'ma stop pinning them. And I am not hip-hop, and I'm just not Eminem. Subliminal thoughts when I'ma stop spinning them. Women are caught in webs, spin them in heart venom. Adrenaline shots, the penicillin could not get the ill in the stock. Amoxicillin's just not willing them. The criminal cop killing hip-hop, filling them. Minimal stop, the cop niggas are popping the nurse. You're coming with me, feel it or not. You're gonna fear it like I show to the spirit of God lives in us. You hear it a lot, lyrics the shock. Is it a miracle or am I just product of pop? It's enough, but it's just a-
Try to get as much shit as you can, and when your run is over, just admit when